bych vás chtěl tedy znovu přivítat u již 6. sezení? Bude to 6. no? Už, to už, zjistím. Jo, už, jo, šestého, už, jo. Už u 6. sezení naší kampaně Awakening of Dragonhall v systému Dragonbane a v mém světě Kalanor. A si myslím, že se můžeme rovnou přejít k počátku naší cesty, která započala onoho nadedného rána. Nadedného rána, kdy se družina vydala z vesnice Várny na cestu po souši k osadě Flík na západě. Dobrodruhové si nakoupili, co potřebovali, jsou vybaveni tak, jak můžou být, odpočali si, najedli se a ještě předtím, než jste vlastně vyrazili, tak ráno, jak jste vstali, tak vám vesničané jako dárek, jako poděkování za to, co jste pro ně udělali, položili před dveře hostince nebo krčmy, kde jste přespávali, 3 věci. První z toho byl věnec upletený z usušených chaluch a nějakých zdejších rostlin, které jsou schopny růst a vlastně přežít i to drsné mrazivé podmínky severu. Tento věnec byl vlastně si můžete sami říct, jako kdo si ho nese. Je to, představte si prostě věnec, který si nasadíte na hlavu, upletený prostě z chaluch a jiných dalších rostlin. Já si ho vezmu. Tak Vild ho vezme a dá ho lesní lišce na hlavu. Ne. Super. A váží to. Super. Tak jo, to máme lesní lišku. Potom druhým předmětem byla síť. Síť, kterou prý přes noc spletly ženy a dívky této vsi. A bylo vám u ní řečeno, že je tak pevná a tak prostě skvělá, že se jí žádná jiná síť ve vesnici nevyrovná. Takže když něco do tohoto lapíte, tak se nepřetrhne, protože byla pletena za posvátné noci dne, kdy pobřeží vesnice znovu ožilo rybářskými bárkami a rybáři mohli nabírat plné sítě ryb. A vyloženě po vás i na počest této sítě, nebo na počest vlastně vás jako celé družiny, si dokonce ve vesnici stanovili nový svátek. Jo. Který nazvali dnem cizinců. Protože cizinci k ním přišli a pomohli jim. A třetí věcí, kterou tam zanechali, tak je věc, kterou tam tamní stařešina jejich vesnice, ne zaříkavačka, ale stařešina, takový jako víceméně zástupce správní moci, tak vám tam vlastně nechal krátký meč, který dlouhou dobu uchovával u sebe. Je to stará zbraň, přečkala už desítky let a je však stále v dobrém stavu. Takže kdo chcete, tak si můžete ten krátký meč k sobě připsat. No. Já bych chtěl... Já bych chtěl každému z nás dát svou goldu. Zeptejte se proč. Kolik? A proč? Osm. Ne, říkal jsem, zeptejte se proč. Proč? Dobře, protože jsem moc bohatý. Jo, a jak to, že jsi moc bohatý? Zlato vytáhne ke dunu. No tak to bych, Dáš něco i Urdovi? Ty tam ani nejseš. Nebo jsem? Já se jdu s váma. Jo, takže tam nevíš. Už je s váma.
Tam ti to jako uplase. Já ho nevidím na mapě. Nevidím ho na mapě. No počkej, no dobře, tak to spravím. Pokračujte. Kolik? 8. Ok. A potom ještě on. Chci dát Bumblebee knížku, kterou mám a už vůbec nemám nejmenší tušení, o čem je, a já nevím, či jistý, že to asi nějakou dobu nebudu vědět. A byla určitě zajímavá. Což takhle podávám Bumblebee. Tady máš načtení. To tady je. To vezmu. To je na knihu. Myslím tě teda. Jaký to má název? To byla zaktila, já už to pamatuju asi to. Počkej, jo, už vím! Její nadpis byl Nic nebo být snězen. Takže to bude nějaká... To bude nějaká kanibalistická knížka. Nebo kuchařka. No, oh. Kuchařka? Ne, to je všechno, co o té kníže vím, takže... Dobře, já to někomu potom se pokusím tajně nacpat do batu, abych to nemusel ptát. A ty tady budeme předávat i tady. Dobrá. Jak říkám, začínáme už v podstatě na cestě, kdy vy už jste vlastně opustili vesnici, Várny, a jdete po pěší cestě směrem k západu, kam míříte více do vnitrozemí, mezi hory a les. No, hory, to nejsou moc velké hory, spíše takové skalisté vršiny. A ze severu k vám vane chladný vítr. Takže vám bývá za chvilku zima. A to všechno je doprovázené zpěvem mořských ptáků. Uvidíte na obzoru racky, jak přilétají z západu. A v dáli slyšíte i alky. Alka. No. To je můj náhrdelník. A tolik asi k úvodu. Dále už je to na vás. No, já jsem to nějak nepochopil, takže my jsme na cestě teďka? Nebo... Ano, vy už jdete směr, vy už jdete směr flík. Flík. Okay. A kdo vede cestu? Otázka. To mě taky zajímalo, kdo vede cestu. Vilt, ne? Někdo asi s amuletem, ne? Když ho máme. Jestli jsem správně pochopil, tak nám pomáhá, ne? Amulet, ne? Teda kompas, ježiš, amulet. Čarokompas. Nemáme žádný amulet. Čarokompas. Zatím ne? Čarokompas. Správně. Kompas. Kdyby já to bych požil, že kompas, musel bych mít zpětnou skoro jednou mapu, že? Jako my pořádně nevíme ani kam, jako kud má to někam ten flík vede. Nemáme mapu? Bylo vám řečeno, že prostě máte jít na západ po pěší cestě. A poslední osada, která potom tím směrem bude, tak je flík. Tak jdem po cestě. Kdo bude bez cestu? Tak já klidně půjdu s tím čarokompasem, no, uvidíme, jestli třeba něco se povede. No jo, to vždycky můžu jít já, ale myslím, že čarokompas, já už se nepamatuji, jak fungoval, ale... Už to posílal. On to neposílal, to je Megatron, ale hej. Já jsem to posílal, ale mohli jste si to přečíst. Já si to nepamatuju, jak říkám. Já tady mám otevřený, neboj. Já to tady mám otevřený, štěstí. Je, dobře. Kenárem. To někdo to poměl. Jo, s tím kotlíkem.
jako, mám ho zmenšit o půlku nebo nějak, jak jsme si... On je v pravidlech. Já to nemůžu najít vůbec. Jeden. O, dokonce. Děkuju. Pojďte, přidejte do kroku. Takovýhle tebe tam nikdy nedostanem. Kam spěcháš, urde? Normálně jdeme. Pomalu jdete. Říká hobbit. Teda trpaslík. Já nejsem hobbit. Ty to dovolíš, má boty, podívej se na to. Obávám se. Říká, že bychom šli a přesto stojí zadu, prostě, tak co tam děláš? Když stojíš rychle, tak běž rychle. Byl mě tam vzadu. Jestli nám utečeš, tak nám utečeš. A už já neznám cestu. Tak co si stěžuješ? A to je poklidné pozdní dopoledne. A když dorazíte, když budete vlastně procházet místem, kde se střetávají skalnaté vršiny s lesem, tak už by mohlo být pravé poledne. Co se týče lesa, tak jsou to převážně zakrslé borovice a jedle. Jsem tam nějaký modřín. Je to nevysoký les. Spíše hustý, plný keřů a nízkých stromů. Avšak ty nejsou příliš vysoké a jste schopni přes ně vidět do velké vzdálenosti, než se více na jich, než se více na jich zvětšují a tvoří něco, co byste nejlépe přirovnali k zvedající se zelené vlně. Tahnoucí se na jich k řece Verna. V tu chvíli už teda pokračujete tím místem, kde se les blíží nejvíce blíží ke skalistým vrchům po vaší pravici. Jsou to nevysoké kopce se spousty skalnatých výčnělků a výchozů. A na mnoha místech vidíte i kámen, že je jako rozpraskán a rozdrolen. A na malý moment se vám zdá, jako kdybyste nad ním viděli tančit motýly. Avšak takové, jako kdyby byly ověnčeni světlem měsíce, anebo nějaké bledé modré barvy. Takové pableskování nebo jiskření nad nimi spatřujete, když je míjíte. A pak se vytrácí. Dále je to na vás. Co to děje? Doufám, že se nesmívá. A ještě. Slunce je náš kompas. Zatím je poledne, v tu chvíli. Jo, jsem ten kotlík našel, ale váží to dva. Dokonce. A má to dokonce bůn na Bushcraft. Tařej. Velk bude vařit, tyjo, to bych nikdy nečekal. Milujou jídlo, ne? Tak... Já bych čekal, že to spíš syrové, jo, ale já chápu. Však víš, že... Dokonce to je doslova v pravidle, že ti to může zabít. Ne, můžeš dostat... Já vím, zun. No, ale ty jsi velk, sakra. No, no. Já nemusel zabít.
Tak to by se až bude co pohled příště. Ty jsi všiml, že jsme vlci? Jo. Jo, no, jako... Žiju v lese, ne? Rozměrově, rozměrově připomínáte spíše nevysoké lidi, kteří se jenom porostli s srstí a mají vlčí hlavy. No, vidíš. No, takže vlci, no. Tak. Teď už budu dávat pozor. Už mám všechno zapsané. To brzo. Tak to radši. Protože se to nemohl nic najít prostě tady. Jesus Maria. Čekám, že tady bude nějaká smysluplná prostě konverzace prostě uprostřed jako vaší procházky a vy tady pořád řešíte inventář, tyjo. Zapakuj to. A ty čekáš něco jinýho. Však kotyk je důležitý. Čekám, že budete více roleplayovat, proto vám dávám ty volná míst. Asi volá volná. A co se stalo? Jsem koukal do toho tady. Procházíme do se. Do mini batušku. Ano, procházíme se. Aha, jo. A já tady uckývám slunce. To děláš. Jako by ti tak něčemu bylo. Když se tak zamyslíš, slunce je vlastně hvězda. Takže ty ustíváš pro teď. Prostejím. Takže ty uctíváš hvězdu. S tím velmi potěšil, bratře. Dobře. Mám tě! To se nečekal! A oba uctíváte hvězdičky, tak se teďka můžete ptát. Bratrce, a jdeme dál! Já bych to nakrmil. Já bych jenom, zatímco chodíme, tak bych chtěl něco jako heját jen tak do kroku. Jak by to mělo znít? Abych řekl pravdu, sám nevím. Něco. Zkusíš nějakou z elfských pochodových písní? A nebo spíše něco odlehčeného, co nebude tolik drsné odkazovat na válku a boje, ale spíše něco příjemného, jako na příjemný pobyt v divočině. Tak na příjemný pobyt asi bych dal něco. Jasně. Jako ty motýly, něco na ty motýly, jak tam vítali, jak jsme tam viděli. Tak zpíváš báseň. No báseň, spíše dlouhou píseň, která je opravdu věnována motýlům a lesním vílám, které však přibývají v lesích na dalekém jihu. A ani ty si je už nikdy v životě neviděl, teda v dosavadním životě, a ostatní je neznají. A já tě poprosím, aby si zhodil na performance. Jo. Tak schválně, jak to dopadne. Dobré, hele dobré. Zpíváš to, bohužel to znáš jenom v velském jazyce a překlad ti, ne že by ti nebyl znám, ale jak si se ti nenapadejí ta správná slova. Každopádně ostatním stačí pouze ta melodie, aby je to vlastně jako uklidnilo a zpříjemnilo jim celý ten průchod tímto krajem. Do provodu hudby míjíte skalnaté vršiny, les necháváte daleko za sebou. A po čase, kdy slunko se nachýlí k půlce svého spádu z poledne, tak se dostáváte k jezeru. Dostáváte se k místu, kde se pěší cesta dostává nejblíže takovému menšímu jezeru, které tady je na šířku, má pouhých 3 míle, ani ne. Můžu... Ano? Abych jako ještě tu cestu mi napadlo. Že kdybych se třeba, jak jsme šli nějakou prostě tou krajinou, jakýma stromama, tak... Vy jste měli spíš, jakože vy jste měli po levé straně, ale nebyli jste vyloženě
nebyli jste vyloženi v tom porostu, že jo, když se koukneš na mapu. Ta cesta vede jako na kraji toho lesa. Jestli bych se třeba koukl po nějakých poruchkách, tak. Já jsem si že řekneš houbách, tyjo. To jsem chtěl. Myslím, že by to byl hod na bushcraft, se mi zdá. Jo, byl. Tak se hod na bushcraft. Byl by to. Si hodím na bushcraft. O, 4. Tak podařilo se ti nazbírat borůvčí, které se ti teď počítá jako jedna dávka jídla. To já si kouknu, jak druhý dávka jídla. Jinak Urt by chtěl cestou pozbírat pár oblázků a stačit se do kapsy. Člověk, kde toho tak. A zároveň řekne Rychlonožko, pane Rychlonožko, nemohu si nevšimnout, že jste mák, stejně jako já. Můžu se zeptat, kde jste se učil? Tak? Kde jste se učil magii? Tak podrbená hlava. Já musím měst, To je více otázka na mě, než... No, právě. Já ti to napíšu a ty se mezi tím můžeš rozmýšlet, co všechno mu nabulíkuješ. Přesně tak. To zní fér. Já bych nerad kazil radost lišce, ale... Musel by si poskrtnout shift pauzičku, abys mohl hledat jídlo. Už jsem to tam právě zahlíd v rulebooku. Tak bychom šli nějakou cestou, ne? No jo, ale že to, jako, že to je při odpočinku, že můžeš hledat jako věci. A tak proč bys nemohl cestou? Já nevím. To tady mají napsaný v pravidlech. No, záleží asi na v nejhorším případě bych se ztratil. My tě vyčmucháme, neboj. Se nebojím, že se ztratím, ale... Už se jednou ztratil, no, ale si umřou. Normálka. Prosím, už to máš. Děkuji ti. Příjemná, malebná a víceméně tichá krajina. Já se na něho podívám a... U nás v daném kraji jsem se učil. Proč pak? Kde jindy? Zajímá mě, kde bych se mohl dále učit. Nikdy jsem v magické škole nebyl. Učil mě jenom jeden starý přítel. A vědí, nikdy není dost, že? To je otázka. To je dobrá otázka. A ne, není. Tak. No, kde byste se mohl učit všechno možný? Víte, se to nedozvíte ode mě, jestli to směřujete na mě ty otázky. Já vím. Ne. Dobré. Pojď. Blížíte se k tomu jezeru? Se bude další kámen. cestou se blížíte k onomu jezeru a nacházíte tam takové jako vyloženě místo, které je dělané, jako by bylo vyloženě, jako by příroda stvořila k tomu, aby si u něho pocestně odpočinuli. To je takový nádherný široký, rozlehlý, jako takový široký, velký zelený palouk, kousek od jezerního břehu a na okrajích ho hraničí pár kamenných výchozů ze skály pod touto zemí. Na palouku se zelená tráva a
taky vidíte na ní quest pár drobných žlutých květů. A také rozeznáváte suchopíry a další byliny, které přežívají tyto kruté severní končiny. A věc, která vás na tom nejvíce zaujme, je, že na druhé straně, když stanete kousek od toho palouku a kouknete se přes něj na jezero, tak na druhém břehu, se tyčí vysoký skalnatý útvar. Jakoby si tady vítr a led sami sformovali věž a v ní, v jejím vrcholku, v ostré skalnaté špici, dlí díra, otvor, přes který hledíte až do daleké modři Severního moře. Tady si odpočinete a můžete pojíst, popovídat si, než naplánovat si zbytek trasy, nebo si popovídat o tom, rozvrhnout si, co dalšího budete dělat. Já bych chtěl lovit. Tady je jenom v pravidlech, já si můžu vrátit tomu, jak se sbírá ty hobby, tak ještě odpovím Kasovi, že můžeš jako to nezná, že musím dělat jako že můžu normálně to prostě sbírat. Můžu to prostě trvá, akorát to teda prostě shiftu, no. Scan, to není... shift. Jo, dobrý. Tam je A mimochodem tady je, že na to jsem dělal, že si hodíš D3. Kolik najdeš? Jsem tě jenom, kde to je, já to nemůžu najít. D3. Strana 107 v PDF-ku. Je to a foraging a tam máš The Forager finds D3 food ration worth of edible mushroom roots a other plants. Na stránce 107 mám toto. Aha, tak ono to nejde. Nevidíme, vidíme ani, bílo. Ono to ani nejde. Říkám v PDF-ku. Je to 103 normálně. A já mám... Jo, takhle. Jo, tady. Ne, tady to taky. Food in the wilderness? Jo. Hunting, fishing, foraging. Jasně. Foraging. Jo. Akorát nevím, jak si chceš hodit D3, no. Na bushcraft. hodím si šestistěnou kostkou. A budu to dělit dvěma. Nebo respektive budu jedničky, dvojky, trojky a čtyřka, pětka, šestka jsou. Nebo takhle, jedna až dva bude jedna věc, tři až čtyři bude dvě a pět až šest bude trojka. No. Můžu to udělat takhle. Jasně. No, nebo jedna, čtyři, dva, pět, tři, třeba, šest. Třeba to je jedno, jako možnosti je spoustu. Je to výsledku, je to úplně jedno. Ano. Takže ještě jednou. Takhle, Romanovi jsem říkal, že lesní ryška nalezla jednu zásobu jídla borůvčí na den. Jo. Super. Ještě někdo chtěl něco hledat? Yes. Teď, když jsme na tom odpočinku, tak jsem chtěl jít lovit. Dobře. Lovit? Tak se hoď na hunting. Můžu jít s kasem? Taková otázka. Klidně můžeš. Můžeš, ale myslím, že tvoji pomoc nebude potřebovat. Tak už co? Proč ne, já půjdu jinou cestou. Prostě lovit celý den. Takže jsi šel lovit, jo? Dobře. Já jsem ve verku. Vyrazil jsi, počkej, já si hážu, ne ty. Mohle jo, tohle. Dobrý. Tak ještě o to lepší. Ve verku bych jinak ulovil. Dobře, takže ty jsi vyrazil na... takže ty jsi vyrazil na lov. OK, tím pádem nalezl si stopy divočáka. Oh. Evidentně se tady toulají nějaká divoká prasata. A já tě poprosím si znovu hodit na hunting.
Já jsem hodil taky. Mhm. Lesní liška našla stopy vysoké zvěře. Jakože deer. Jak se to dá přeložit? Deer. Srnec? Srny? To je vysoká obecně totiž, takže... No, vysoká obecně, ale to může to být jako srnec. Asi. Necháme, očkej, víte vy co, ale jsme na severu, necháme že nalezla nějaké osamocené soby třeba. Jako se jí to povedlo. Dobrá. Ty jsi uspěl v dalším hodu na hunting, takže... Obdurian, Windtuff, vlk, bojovník, uctívač měsíce a hvězd, se vám vrací s poraženým prasetem na hřbetě. Ale Sněliška se také může hodit? Jo, ty už si hodil. No, já jsem si nepou. Úspěch! Jako ty si nemusíš házet na bow, ty si můžeš házet zase na ten hunting. Ale pro mě je lepší na bow. Jo, dobře. Mhm. A navíc tam musíš u trapky můžeš házet jenom to, ne? Mhm. Jo, jasně, vidím to. Ale to je jedno, to je v pohodě, já si myslím, že... Jo. Já jsem teď jak na hunting, tak na swords. Tak no. Hele, to je jedno. Jo. A oba teda přinášíte své úlovky, takže lesní liška z jednoho směru přináší táhne uloveného malého losa, jakože je tak malý, aby ho prostě mohla nést aspoň lesní liška, že jo? Nebo táhnu za sebou. Táhneš po zemi. A co se týče Obduriana, tak ten prostě na hřbetě má prostě přirozené jako divoké prase a to prostě nese. Já prostě mám to prostě to lano, tak se prostě zavázal. Z prasete získáte 4 zásoby jídla? Z prasete? Jako každej nebo... Ale musíme to uvařit nejdříve. Každej prej. Ještě to musíme uvařit. Ano, ještě to, ano, přesně tak, já vám jenom říkám. Na kotlíček. Kotlíček, ano. A co se týče z toho malého soba, tak z toho máte 6 zásob. No, už jak to chce Olgaginu. 6 zásob. Prostě, kolik ty máš? Máme dohromady 10. Kdy máš pushcraft? Já moc ne, 4. To chvíli riskoval. Tak když mi rozpálíš kotlík, tak já bych to vařil. Tak já ho roztáhnu svůj field kitchen. A přenechám žezlo. Liště. To mi dává boon, že? Bushcraft. Jo, dostáváš boon. No. Tak si tam odpočíváte na zeleném paloučku. Ty vole. Na zeleném mítině a... Lesní liška vám mistrovsky vaří jídlo, které fakt skvěle voní, jakože fakt perfektně, prostě jako takovou vůni ještě jste na svých cestách nezažili. Úplně to vaří voní. Tak skvěle, až to Vilda zbudí. Už to bude. Přesně tak. Mezitím se chci zeptat, co Bumble dělal během té doby? Bumble se snažil někomu nacpat tu kuchařku. Tajně do batohu. To bude to na Sleight of Hand. Tak já bych poprosil... Ano, ať si ne, takhle, uděláme to jinak. Bumble, ty si hoď na stealth. A vy ostatní, kteří jste byli v táboře, nebo kteří jste tam byli s ním, tak si hoďte na Everness. Bohuši. Já to nechci spát. Mě to nemůžeš dát. Dobré, tak si můžeš vybrat, komu si to tam. Ne, ale lesní liško, ty ne, ty jsi nebyla v táboře. Nebyl v táboře. Jo, dobře, ještě že tak. Tak to nepočítejte. Takže koho máme na výběr, jo? Takže... Ty dva, kteří byli v táboře, protože hádám, že asi pokud teda Obdurian si nenechával batohu bratra, tak... Takže Urd, Wild? Aha. A Lotos byl teda kde? Já jsem spal. Takže tyhle ty tři teda ve výsledku. Ano, ti to tři. Ano, ti to tři. Tak to dáme třeba našemu stělákovi Wildovi. Kuchař. Tak jo. Super. To má fakt tu knihu při... How do you eat cheese? Ráda. Tím pádem
Lotas, ty jsi říkal, že spíš, nebo že prostě jako odpočíváš? No, že tam je, no odpočívám, nevím. Můžeme něco, a počkat, jak váží ta knížka? Jedna taková otázka, neměli bychom udělat kem? Děkuji. Ještě ne. Ještě ne, jako vy tady nechcete vyloženě nocovat, vy si tady jako jenom usednete k odpočinku. To je zastávka, víš co? To je jenom zastávka. Vy jste se jenom zastavil, jo? Ano, no. jako no. Takhle, jako je, já ti to řeknu takhle, slunce v tuto chvíli je na půli své cesty od odpoledne k soumraku. No, takže. To je pohoda. Takže ještě chvíli půjdete. Ještě chvíli půjdete. Straším, ty jo. Dobře, takže Lotas tam někdo odpočíval. Pozadí tím pádem, co dělal Wild? Wild spal do té doby, než přišli a začali vařit výborné jídlo, což ho zbudilo. Jasně. A podíval se na lesní výšku a na svého bratra. Usmál se a lehnu si znova. Jasně. A tím pádem... Jasně. A tím pádem mi už zbývá asi jenom urn. Urd. Urde, tak povídej, co ty si dělal během doby, co dva lovci byli na výpravě. Urd použil svůj far sight a rozlížel se s kolem. Far sight, jo? Co to znamená far sight? To je kouzlo, který je si to jí dva a dohlídneš vlastně. Nejde ti vůbec rozumět, teda mi se sekáš, ale... Vypadá váký mikrofon. Můj nás se vypni stream. Jo, určitě. To udělám teďka. Tak, ale je to lepší. Je to lepší. Dobře. Lepší. Tak asi sdílejte, když tak někdo jiný. Já proč jsi sdílal? Takže, protože vím, že jim občas pouknout, co tam vidíme a tak. Teďka se nejsme nejsme v lokaci, ale i tak. No, tak. Ty počkej, a z čeho máš Farsight? To je ta General Magic? Ne, to je Mentalista. Tam počkej, ty jsi někde? Mentalista, jo, vydrž. Hele, nevíte, kolik to bylo jídla dohromady? 10. Deset. Aha, jo, děl. Ale já tě poprosím, aby si zhodil na mentalism. Musíš si hodit, abys to mohl použít. Mm-hmm. Tento spell. Jo, dobře. Tak jsem zvědavý. Takže mentalism... 9, dobré. Hej, dobré. Jasně. Takže se díváš do dály a snažíš se spatřit, co se tam děje. Na jich od vás, tam kde vlastně na mapě jsou znázorněné kopci, jako kopce, skutečně se tam jako zvedá terén a míří to tak jako zvedá se k takovým jako nevysokým kopečkům, takovým obloučkům na vašem jižním obzoru. Tam spatříš, že se tam prohání nějaké stádo, nějaké zvěře. Z začátku ti to přišlo, že to jsou nějací soby, nebo právě že nějaké srny, něco tomu podobného, ale potom se na to lépe zahledíš, zostříš zrak a zjistíš, že vlastně to nemusí být vyšší než ovce. A jako rozměrově, jo? Jako je to něco podobné jako mezi ovcí a kozou. S tím, že si všímáš, že to má vlastně nápadně tmavou srst a takovou fakt jako hustou. Pro lepší představu, jestli víte, co to je ten náhorní skot, takové ty skotské krávy, které jsou prostě fakt jako huňaté, chupaté. Dobře, už jo. Tak si představte něco takového, ale v rozměrech prostě malého dobytka. S tím, že rohy to má zatočené jako berani. Se tam tak prohání. Po nějaké době to zmizí za kopci. No a když pohledneš na západ, tak spatříš si něco, co se jen tak nevidí. A to je jak ze skalnatého vrcholu, který, tam je hodně skal, když nad tím tak přemýšlím,
podle popisu. Je to tam členitý terén, řekněme. Je tam na hodně místa členitý terén. Je to taková hezká variace. Tak je to tam rozmanité. Tak z vrcholku vysoké skály, která činí takovou pomyslnou jehlici v celém tom kraji, tak se z ní snáší na zem velkou rychlostí obrovské stvoření s dlouhým peřím, zbarveným do ocelové šedi. A to napadá nějaké stádo sobů. Chytne to jedno soba, zakousne ho na místě a odnese si ho vysoko do hnízda. Rozměrově ta křídla jsou mnohonásobně větší, než je jako ta věc i s tím sobem samotným. A je to celé prostlé peřím. Ale když si dáš vlastně srovnání velikost soba a velikost té věci, tak ti přijde, že to není ani obyčejný pták, ani nějaký velký orel. Ale jedná se... Takže nepoznám, co to je. Nepoznáváš moc, co to je, ale jenom z kraje, odkud pocházíš, tak se ti donesly zvěsti o takzvaných kluzácích, což jsou velká stvoření, která využívají síly. Oni jako nemávají křídly, oni se jenom nechávají nadnášet větrem a potom využívají vlastně té síly toho spádu, čímž vlastně usmrcují kořist. Ale ještě si nikdy takové stvoření seš nikdy neviděl. Jenom se ti o něm donesly zkazky. No. A to je asi tak všechno zajímavého, co vidíš v dáli. Mm-hmm. Děkuji. Slunce se pomalu chýlí blíže a blíže k západnímu obzoru, avšak stále nenastává soumrak. A lesní liška už zpracovala veškeré potraviny, nebo veškeré maso, které šlo z úlovku získat. Zjistil jsem, že každý den musíme sníst jedno jídlo. Takže jelikož z nás je 6, jestli jsem správně spočítal. Mhm. Už to bude. Ano. Už to bude. Tak tady máte všichni žídla. A ten zbytek 4, někdo bude muset vzít a nesníst to. Já. Nebo já to ponesu klidně, jestli chceš. Já to klidně ponesu. Já to ponesu. Ty jsi to neulovil. Tak pánem to musím... Tím pádem to musím brát cestou, ne? Dám obou volku dva jídla, aby se neštěkali na sebe. Aby se neštěkali. Aby se neštěkali, ano. Nebo nevrčeli, co dělají vlci. My se pošťuchujeme, že tak přijde. My se tak do noho jako ono. No nic, já jdu umývat field kitchen, nebo nějak očistit a... Začnu obalit. Budeme tady teda přespávat, nebo? Ne. Budeme tady dělat kem? Nebudem. Co budeme dělat, jako? Budeme dál? No jdem dál, ne? Večera. Až do večera. Jak by řekl můj bratr, hvězdy nás povedou. Hvězdy nám budou přát. Doufej, ne. Potom před náma jsem viděl, u nás se tomu říká kluzák, vypadá to jako velmi velké stvoření. Sebral to soba a vyneslo to, ho to strašně vysoko, pak ho to hodilo na zem. Mezi tím Vilt přemýšlí, co to vlastně řekl, že to vlastně nechtěl říct, že s kým nesouhlasí a podívá se na svého bratra a řekne mu: O Biljane, prosím tě, co jsi tam dal do toho jídla? To byl srnec, teda sop. Jo, jenom sop. A ne? No já nevím. Na nic já to nevařil, vařila to liška. Prosím, bys ptáš mě. Ale ty jsi to ulovil. No, já jsem ulovil
Kance, a ten nám zbyl. Myško? Co se děje? Prosím tě, co jsi dala do toho jídla? A tak... Něco, co jsem dělal po ruce. Protože takovýho je řeči, bych nikdy neřekl. Kurde, proč si to myslíš? Spíš vysvětli mému bratrovi. Což je, jak proč si to myslím? Já asi nevím, já jsem tam třeba nebyl, že když jsi to kástil a on spal, tak jo. Kam jdeš? Víte, mám hodně dobrý zrak. Bohužel jsem malé kouzlo, abych viděl dál. A vidíš? Kouzla. Hvězdy mu dopřáli a viděl nebezpečí před námi. To se rýmovalo dokonce. Výborně, bratře. Jsem rád, že jsi tady s náma sednul. Můžeš se zeptat otázku? Pana šéfa? jestli jsme dneska už spali? Jakože... Nebo si to počítat, že jsme stali ráno? Stali jste ráno. Takže jsme nespali ještě dneska, že? Ne, ještě ne, jako ano, při dalším postupu si budete muset už lehnout. Nebo já to tady teďkom pročítám, ty pravidla na cestování. Zatím to necháme trošku volnější, prostě povolím vám ještě si trošku popojit a potom... Jenom když nespíš jeden den, tak se nemůžeš healovat willpower jenom, takže... Jasně, samozřejmě. Ale jo, tak pojíš to tu. Pak to bych si jel nebo... Přemýšlím na naší cestu. Srandu. Kde zakempit? Tam jsme zakempili někde v bezpečí. Tak jo, půjdete dál, já si myslím, že vy, příště sezení vám připravím jiný token, jakože pro celou družinu na té mapě, že posouvat těch šestko, to bylo hezké. Že jo, kdyby tomu, že vy, doputujete zhruba tak nějak na půl cesty mezi západním břehem jezera a řekou Kaulgi, a když pohlednete na západ, tak blíže k severu, ze své pozice, ze svého úhlu pohledu, tak blíže k severu spatříte několik světelných bodů na vyvýšené části pobřeží, daleko od vás. To víte, že je vesnice Vírla. No, potom spatříte ve větší dáli, jo, bylo by to od vás v podstatě až 5 mil, ve větší dáli po levici, blíže k... Tentokrát už jako pomalu se jako na zvyšujícím se horám a lesům mezi nimi. Tak tam vidíte vesnici, kam míříte, to je vesnice Flík, nebo spíše osada. A v tento moment vy teda jdete, slunce už zapadá, už víceméně polovina z něho je skryta za západním obzorem. A já vás poprosím, abyste si každý hodil na bushcraft, protože vy se budete odebírat ke spánku. What the hell? Proč? Je to napsané, že každý musí hodit na bushcraft. A proč? Aby si každý našel svoje místo na spaní. Patronozem! Nebudeš spát asi na nějaký věc. Budeš spát se mnou. Ježíš. Ne, já spím s tebou. A jste stejně ležím na zem. Jo, ložky mi padla stejně horší. Teda dopadlo si. Each player character must make a bushcraft roll to find a suitable resting place. Já jsem vlk voják, já se lehnu klidně na zem. No, já to vlky kýš, je to jedno. I tak si prostě hodíš, že jo? Jo, jsem se hodil, no. Mám o jeden míň. Ty jdeš do bláta, ty jo. No. Do mokra. Tak jo, takže Bumble se zachumlal skvěle. Bumble se zachumlal skvěle, takže ten se asi vyspí. A u ostatních... Je. U ostatních to tak dobře nevypadá. Chcete si dát
Tu? Condition? Ne. Nikdo? Ne? Ne. Já radši budu vzhůr, co? To zase tak hrozný není. Že vy se odeberete ke spánku. Tak se odeberete ke spánku, ale za velice nepěkných podmínek, řekněme. A počkej, neměl by někdo dělat keep watch? No. Děláme všichni, ne? Ne. Ne. Takhle, jestli chceš, můžeš. Můžeme se prostřídat. No, že takový blbý, že jsme si už všichni hodili na to, že budeme spát. Ne, to je na to, aby jsi našel místo, kde budeš spát, pozor. Kde budeš spát? A když failneš, tak jako prostě jdeš spát, ale v takovém stavu, že se vlastně neodpočíneš. Nevyspíš. No tak to rovnou můžu keep watch. Jo no, tak jdu hrát hvězdy. Prosím vás, rozvrhněte si, kdo všechno bude držet hlídku a je to po dobu jedné shifty, jo, jakože je to po dobu té jedné hodiny, těch 6 hodin. Jo. Takže, hlasí se lesní liška? Okay. Nebo ještě můžu jít... Ne, to nebudu dělat. Na lov. Já na lov. Dám na lesní lišku. Na lov. To by možná ulovilo něco tebe. Jednu hodinu ráno. Víš co, potom zapadneš za nějaký kořen a budeš liška pod kořenem. Liška pod kořenem. Zdeno. Liško. Dobře. Nic. Já si myslím, že tady tuto část můžeme využít k tomu, aby jsme si dali krátkou 5minutovou pauzu. A potom budeme pokračovat. Jako já nejsem přítomný fyzicky ve tom pokoji, ale jinak jsem přítomný svého počítače. Ano, to je důležité. To je důležité. A víš, že přenos dat je vlastně fyzika, takže... Já bych se hlavně vyděsil, až ti řekne jenom, že je přítomen. Jako jo, no. Vidíte v baráku. Proč ne, jako tak vždycky jsem s tím o tom, že budu někdy hrát Irl. No. To nevadí. Jo, ale tak co vy víte, třeba tam jsem, jen jsem vám to ještě neřekl. Tam jo. Ve sklepě ho držím, aby bylo přítomená hra. Minutek. Minutek. Přesně tak. Tak jo. Tím pádem, vaše noc, průběh vaší noci. Pořádně se teda vyspí jenom... Hele, takhle. Bumble chrní. Bumble prostě... Pochrupkává jako malé štěňátko, prostě tam někde prostě zastrčený pojď u nějakého balvanu. Jak jsi mě to nazval? Jo. A co se týče ahoj. Vašich dvou vlků, tak ti si lehli takovým způsobem, aby měli aspoň relativně pohodlí, ale řežou jako dva statní dřevorubci, že z toho nemůžete ostatní spát a oni to budou mít rozlámaná záda, až se probudí. Každopádně řekněte mi, jo, vlastně lesní liška, že říkala, že bude na hlídce přes noc. Ano. To stejně taky nemůže spat. A já pak lišku vystřídám, klidně, ať si může lehnout. Já taky, abych mohl hlídat hvězdy. Dobře, já teda požádám... Já teda požádám lesní lišku, ať mi popíše... Popíš mi, jak probíhá ta tvoje činnost toho hlídkování. Co vlastně děláš, kam se díváš, jestli nějakou procházíš. Ale záleží podle toho... Jak vypadá moje okolí, takže jsme nějaké... Tvé okolí, ano. Vy v podstatě, ten terén je tady víceméně monotónní. On je spíše na té vertikální úrovni, je takový jako rozmanitý, že prostě občas máte nějaký skalnatý východ, někde zase máte propadlinu, nebo jako nějakou dolinu mírnou, někde je zase rovina. Jo, jako je to takové členité, ten terén je členitý, ale není sám o sobě až tak jako nějako extra... rozmanitý. Jo? Všude jsou spíše traviny, jsem tam nějaký ten suchopír nebo prostě vřes. A cokoliv jako většího než tady toto, tak jsou spíše velké kamení a skalnaté výchozy. Občas někde zahledneš jako keř s borůvčím. Ale jestli tam je nějaký kámen, nějaká... Určitě. Nějaká vyšší, nějaký high ground. Ano, high ground je důležitý. Já bych to použil jako nějakou takovou rozhledu. Ano, jeden skvělý film nás poučil o tom, jak je high ground důležitý. Ano. Tak, vylezeš si na
mírně zerodovaný svorový výchoz a rozlíží se po okolí. To mě geologové zabijou, kteří to poslouchají. No. Díky vlastně tomuto otevřenému prostoru vidíš do velkých dálek, spatřuješ i ta světla těch vesnic v dáli. Daleko ve tmě. Ale většina z nich už pohasíná. A potom já tě poprosím, ať se hodíš na Awareness. Tady. Tady jdeme domů. A je to tady, kucí. My jsme zemřeli, pánové. Teďka bude zemřeli. Aj. We have officially died. Tak jsme umřeli. No, ten šestka. Rozlížíš se po okolí. A po chvíli uslyšíš kroky. Ke svému možná zděšení, ať už z toho, co vidíš, nebo spíše ze sebe samé. Z takového ani ne zděšení, spíše jako leknutí, překvapení, že jsi z toho nevšimla. Uslyšíš kroky trojice mužů, kteří jdou z západu na východ a nesou si sebou nějaké věci, jo? Mají prostě přehozené pytle, nějaké brašny, torny, tahají spoustu věcí. Jeden z nich má dokonce v pochvě meč. S dlouhou čepelí, jo, je to jako dlouhý meč. Ti jdou kolem vás. Po té cestě. Na vás jenom ohlédnou. Jeden z nich k vám mávne na pozdrav. A jdou dál. Chci si nějako lépe prohlídnout, když už jsou tak blízko? Oni fakt jako prochází třeba jenom 20 metrů vedle vás, jo. Jako, ne úplně daleko. Dobře. Záhám jim musíleně. A taky pozdravím. Všichni tři muži jsou odění v cestovních šatech, což pro tebe znamená, že jsou teplé oblečení, mají prostě oblečení jako udělané z jako sešité z kožešin a nějaké pevné látky. S tím, že jeden z nich má lamelovou vestu. A druhý, tak ten má tomu se na zádech připnuté prostě k nějakému tomu pytli, který nese. Se mu tam houpe helma. Je prostě kovová přilbice. Takhle oni procházejí kolem tebe. Podle tady těchto pár náznaků si všimne, že se asi jedná o nějaké ozbrojence, možná bojovníky. A takhle kráčejí z západu k východu, s dlouhými vousy, vlasy sepnutými do copu nebo do culíků. A když se zahlédneš do jejich očí, tak jsou všechny až safírově modré. Je prostě tam je taková jasná, sytá modř. Nemyslím jako celé oči, ale myslím čistě ty zorničky, jo, jako ty jsi elfka, ty to jako v té tmě, jako, že to rozeznáš, jo. Máš bystrý zrak. Projdou kolem vás a po chvíli zmizí tiše ve tmě na východ. Jo, ani jsme nemřeli. Výborně. Řekl jeho vrůk, nepřeskočíš. Ale už přeskočuju, skáču. Skáč. Jestli chceš, už si musíš vyměnit lítku s někým dalším. Má někdo lepší VTS? Jo, já půjdu. Takže hodit se na Avernus? Přesně tak. No, počkej. Aha. No. Tyjo. Dobré. I dobré. Brojnička, hele. Brojnička. Radši, aby to bylo o jedno nižší. Nebo to bylo 20, to mi taky nevadí. Počkej, to ti nevadí. To mi nevadí, jo. Urde. A dost, jo. Urde, víš, jak jsi viděl? Ano. Jak jsi viděl toho velkého létavce? Ano. Tak se zahledíš k jižnímu obzoru.
Díváš se na takové nádherné hvězdy na obloze. To vidíš, že jak se blíží mráčky. Se vítr začne vanout od jihu. Takže aspoň teplý vítr, aspoň tě není taková zima jako předtím. Teplý vánek. Potom na obloze uvidíš široce roztažená křídla. Ve tmě připomínající černou hlubinu v temně modré moři. A ty se nad váma proženou ve výšce třeba 70 metrů. Jako vysoko, ale ne tak vysoko, jak bys si přál. A nechává se nést tím větrem na sever. Nad moře. Přeletí přes vás. A zmizí někde. Někde ve tmě noční oblohy. Po chvíli však ho následuje další takový tvor, o něco menší, ale ve stejné výšce. A po chvíli uvidíš další tři. Tentokrát o něco větší. Všichni se stahují na sebe. Zdá se mi, jako, že je to pro nás nějaké nebezpečí. Těžko říct, když jako spatříš, dejme tomu, velké dravce, kteří se ti najednou hromadě přesouvají někam pryč. Zda je to skutečné nebezpečí, nebo jenom neuvěřitelná náhoda. Ale jako letí daleko, prostě. Letí nad moře, ano, letí nad moře někam na sever. Nechají se unášet tím větrem. Tak já je jakože pozoruju dál, ale ostatní nějak nebudím ani nic takového, ať je nezbudím. Ať se dobře vyspí. Dobře. Po zbytek cesty se jinak nic cesty. Po zbytek hlídky se jako jinak nic neděje. Kdo pak jde po mně? Na hlídce? To je asi na vás. OK, tak pokud nikdo nejde po mně, tak asi se až do rána. Burian. Jo, aha, dobře, jsem tě nerozuměl. Tak když jdeš na hlídku, tak se ti zmíním o tom, že jsem viděl znovu ty dravce, že nad námi poměrně byly nízko, ať si na to dáš pozor. A taky, že kam letěli a tak, jo, jakože, prostě, a dej si na ně pozor. Třeba se šli pářit. Doufejme. Ty vole. Ty bido, co to je toto, to je nelegální. Bystro zraky. Bystro zraky, vole. Ještě potřebujeme dlouhého a širokého. Jak se říká, to nejlepší nakonec. Bych si rád pak lehl poblíž nějak Obduriana. Obduriane? Jo, já jsem se řekl, že to někdo od vás, to bod spadl. Já tak těch od nás to je, no. Ale jakože ne. Obduriane? Roboti jsou taky lidi. Ano, ano. Ty najednou spatříš. Jak se v trávě, co si myhne. A blíží se to k vám zhruba ze směru severovýchodu. A dokážu rozeznat. Zatím to vidíš jako spíše takovou šmouhu. Která se k vám blíží velkou rychlostí. A po chvíli tam spatříš. Jo, to je zajímavý. A po chvíli tam spatříš nějaké malé stvoření připomínající
připomínající ti ještěrku. Ale velkou, jo, jako třeba o rozměrech psa. Asi jo. Jak se velkou rychlostí proplétá. Jak se velkou rychlostí proplétá tou travou k vám. Co budeš dělat? Jak bylo to nebezpečně? Nebo ne, spíš? Jenom se to velkou rychlostí k vám blíží. To není bezpečné. Bohuji. Je nějaká meštěrka, že jo? To může stát. Jenom to chce pozdělat. Já mám hroznou chuť se k tomu přiblížit, ale bojí se. Vyčívejme se třeba. A za skočku nikdo nic nedá, že jo? Jo, no to tak vypadá, že bot úplně vypadnul teďko. O ne, hrající bot. Chyťte ho někdo. Chyťte bota. Ona utíká. Řídíme se místo bota a botou. Tak dobrá. Tak. Tím pádem, co děláš, Obdoriane? Blíží se k vám ještěrka, velká ještěrka. Hodně velká. A co kdyby jsi tak někoho zbudil? Jako? Já když teda to vidím, tak vzhledem k tomu, že Urd se položil vedle mě, tak do něho tak jako šťouchnu. Jestli ještě spí? Nebo jestli už spí? jo, proberu se jako... Nejprve moc vyspaně, ale proberu se. No. Co je? Něco se blíží, nějaký mlok. Nějaká ještěrka. Ze severu. Vidím to? Až ti ukážu tamhle. Urde, zkusí hodit na Vernes, jestli to jako spatříš. Jo. Ano. Jsem slepej. No, řekl jsi, že 20 nevadí. Seš. No co, hodlá se dělat? Budeš mě krejt? Já se k tomu zkusím přiblížit. Dobře, budu. A tak radši vytáhnu si jeden kamínek. A... zakástím na sebe. Mohl bych, když se k tomu blížím. Máš na sobě zbroj? Já určitě jo. Jenom? Jo, tak já na sebe zakástím Stone Skin. Mhm. Jdu s ním. Stone Skin. A přitom, jak se k tomu přiblížil, bych chtěl najít nějakýho broučka nebo něco takového. Nějaký hmyzák, nějakýho hmyzáka. Hmyzu tady moc nebude. No vlastně no. Ó, mentalista. Oj. 4, dobře. Tak. Popiš nám, jak to probíhá. Zašedne. Jak rozmáčknu ten kámen v ruce. Je, on umí mačkat kameny. Ty kulkán. Najednou. Ti boti opravdu měli nějaký výpadek, se mi zdá. Dobře. A ty Obdoriane, co jsi chtěl? No tady tam, ne, a tak to by tam jedl, ty jo. No to je jedno. Prostě... A nebo vytáhnu, užíbnu nějaký kousek z toho, co mám. A to mám to v ruce, tak jako připravený. A druhou rukou mám připravený mečí. Mhm. Kdyby náhodou mečí, to dobře. Bylo nějaký nebezpečný. Ok. To je, začíná být zajímavé. Uděláme to následovně, jo? Se kouknu, jaké jsou tady skilly. Napiš si. Víš ty co, zkus se hodit straight of hand. Zkus to. Straight of hand. Ty vole. Zajímavý výběr. Skoro. Ajej. Tak jako, tak pan...
pan Obdurion teda není až tak zručný a rychlej, jak si myslel. Takže jako už máš ten kousek toho upečeného masa do toho jako ten meč, že jo? Jsi jako připravený na to ještě, až prostě přijde a jako buď to jí něco nabídneš, nebo jí flákneš. Viděl jsi ji přímo před sebou, jak prostě běží, jo, jako běží na tebe, byl jsi připravený fakt jako hodně. Ona ti skočila na ksicht. Máš jiné obličej. Začala tě drápat? Co děláš? Můžu to chytnout a hodit na zem. To byl ten neúspěch toho State of Hand, no. Jo, takhle. Můžu něco dělat já? Já bych rád přiběhl k té ještěrce a dal jí pořádnou pohubě. Ty vole. Chudák. Pojď a 20. Netrefil se. Netrefil. Ne, ale hoď si ještě jednou. Cože? Hoď si ještě jednou s Bainem. Ale jak to? Okej. Okay. Ji netrefíš, ale... ale... Dobře, tak netrefíš ani jeho, to je dobře. Ty prostě mákneš vedle a prostě a Obdurion prostě měl zrovna štěstí, že prostě on ti vyloženě stál jako v ráně a udělal ten krok vedle, jak se snažil tu ještěrku sundat z hlavy. Prostě Obdurion, ty si najednou ucítil takhle jako na té srsti, takhle vedle čelisti, že ti něco proletělo prostě kolem. Něco ti tak jako hezky myhlo. No a potom ti skočí z hlavy na zem. A vrhne se na Urdovi nohy. Urde, chceš uhýbat? Nechci uhýbat. Dobře, pak se ti omotá kolem nohou a začne tě drápat a kousat. Já jí pokusím, jak mě tam hezky drápe a kouše u těch nohou, já jí zkusím znovu bouchnout nebo kopnout prostě, co mi bude. Kde ještě? Ona ještě zabije ještěrka. A jen nás bude otravovat. Tak. Můžu? Mhm. Co bys tím Obdurion dělal? Já bych jí chtěl chytit, co moc vás. A případně s ní fláknout vozem. Hele, dobře, víte, tak... Víte, že ještěrka může dobře, hele, tak to bude zajímavé. Hoď si Slade of Hand, jo? Hoď si Slade of Hand. To je podné. Proč mi lezeš do rány? Ne. Kamo, to je prokletý, to je zase devítka, to je jak to je stejné číslo. To je cyklitý, já to vím. Ale buď rád, že jsem toho mohl seknout mečem. Já jsem se do ní trefil, když jsi tam vlezl. Takže, ještěrka. Ještěrka, já jsem si hodila, mě padlo velice zajímavé číslo. Ještěrka uskočila stranou, běží někdo do trávy a ty si flákol Obdurion přes ruce. To je noc. Vy jste teda. Dvojka. A schválně, jestli náhodou nedal Obdurionovi nějaký damage. Dal 7. Sedm. Vy jste jí fakt zabijou navzájem, tyjo. Kolik máš zbroj Obduriana? 3? 4. 4, dobře, tak jenom 3. Jo, 3. Tak jako, chtěl si tu ještěrku chytnout, ona prostě v ten moment uskočila a ty si chytil ty nohy, Urda, a potom ti dopadla prostě rána těžká, jak jako kovová palice. Tak kabotele. Na sakra. Na ruce. Hvězdy zas nepřejí. Hele, já se omlouvám, já si s tím hlasem přestanu, já pokaždý zapomenu, jak jsem to vlastně dělal. Dobré. Je, promiň, já jsem to nechtěl. Jo, mě mi to jasný. Jasně. Ten monokl pod okem, jo. Ne, do rukou.
No, dobře, tak. Mám modřinu na ruce teď. Není to přes srst vidět. Právě. Ta přiražená... To úplně vidím, to přiražené zápěstí prostě. To musí být něco, tyjo. Musí být fakt hodně intenzivní. No jo. No nic, já se vrátím na kámen a budu pozorovat hvězdy a okolí. Dobře. Neřešíte, kam běží ta ještěrka dál, jo? Dobře. Já bych se rád podíval. Dobře. Tak ty se díváš a... Kdo měl u sebe ty ostatní zásoby jídla? Co jste bylo vyhlas? Liška. Jo, vlastně ta ještěrka. Tak, ta ještěrka běhne lišce do batohu. Ne, já ne, já měl jídlo. On to sice rozdělil. Jo, vlastně. Jako, já mám taky jídlo, ale jakože to, co jsme vařili, tak jsem rozdal vlku. Jo, dobře, tak ještě jenom Wild to má? Ano. Vběhne do batohu Wildovi. A začne tam prostě vyžírávat to, co tam měl Wild. Já mám vůbec Wild batok? Má. Ty máš batok, já jsem chudý, že nemám ani batok. No, co provádíte? Běžíme tam. Já bych rád tam přiběhl a pokusil se tu zatracenou ještěrku vyndat, chytit a nepustit. Já chci zbudit Wilda. Hej, Wilde, vstávej, je tady zloděj jídla. Cože, jaký zloděj jídla? Kradou ti jídlo. Cože? Ur, tak vykoň se, ty se... Jak co? Wilde, ty se otočíš a vidíš Urde, jak strká ruce do batohu tvého. Urde, hoď si raslej do hned. Co vyšáš na jídlo? O ne, hlupáku. A začne na ní vrčet. Hoď si na Slade of Hand, Urde. Jo, tak pošťouchnu a řeknu, on ne, to je jinak zloděj. Já ti to řeknu takhle, ta ještěrka z toho batohu jako vypadne, jako ne, velká jako pes, no, tak jako z toho tak nějako sleze a ty tak nešikovně, jak máš ten batoh, tak si ho jako převrátila, z něho se teď jako sypou všechny věci na zem. A jestli víte, jak umí prostě pobíhat Yorkshireové, nebo prostě jakékoliv prostě nějaké menší psovité plemeno, tak takhle teďkom to ještě jako pobíhá mezi vámi třema. Co to je? Ještěrka, nevidíš? Tak vidím, a ona se asi zakousne do ocasu jednoho z těch dvou vlků. Si chcete, můžete si hodit na evade. Můžete si hodit na evade. Ach jo. Tak teďka kdo? Ty vole. No, to ten Bane. Cože já? Já to hodím s Banem, kámo, easy. Ne, to máš bez Baneu, frajere. Bez Baneu? Mám, ne. Nemáš tam Bane. Myslím tam i Bane. Ne. Dobrý, hele. Ještěrka se jo, tak... Jo, nemám. Vlastně point nemá, easy. Dobrý, hele, jako ještěrka tak či onak prostě hodila blbě, takže... Ona jako vyskočila a jenom prostě jediné, co zkousla, tak byl vzduch. Překulila se na stranu. Co děláte vy tři? Já se jí pokusím trefit svou palicí. Dívo do hlavy. Ta představa tak toho jde, prostě vlka v té zbroji, jak ten pobíhá. Já mluvím si, oni prostě neměli problém s masakrem, prostě badu velkých přenostných mravenců a mají problém zadit jednu posadnou ještěrku. Počkej, 10. Ne, asi. Tak ještěrka se snaží utéct prostě. A prostě ji zarazíš do země. Kladivem. Zvedneš kladivé od krve. Chudák ještě. Hnusná ještěrka. A. Máme jídlo. No, počkat moje jídlo, musím se jí podívat. Tam ten Urd s tím batohem jako skoro na hlavě, tyjo. Urde, co mi vyvádí s batohem? Teďka to tam všechno. Dáme tu hlavu z toho batohu a... Tam byla ještěrka. No já vím, že tam byla ještěrka, už tam ale není. Já jsem ji tam hledal. Že jsi tam hledal, si tam celou dobu
ti utekla, já jsem ji teďka tady sundal. Sundal. Aha. Teďka se tam teda kouknu a vidím ten flek krvavej tam. Jo. Přesně. A snědla nějaký jídlo nebo ne? Jo, snědla ti jednu zásobu, stihla sníst. Jo. Najdeš všechno své jídlo? No, to je dobrý nápad. Chybět. Dobrá otázka. Takže nějaký bude chybět, jo? No, možná, že Urt ti ušlapal další kousek. To nevadí, že je to trošku okousaný. Vždyť to se okrojí. Já to stejně sním, to je jedno. Mám si to teda nechat, nebo ne? Jo. Jo, tak jo. Prostě uber si jenom... Uber si jenom jednu zásobu jídla, jak ti ji už skonzumovala, ale jinak... Jo, to si úplně. Mimochodem, teďko máte šanci, jednak jste tam udělali takový hluk, že jste probudili své ostatní druhy kolem, ale... Ale teďko já máte šanci... Já jsem stejně nespal. A teďko to máte jako... Ty tam hodí, to je ještě jako Ale to, ta představa, jak máte takové ty karikatury z doby kameny, jak prostě berou toky a běží za něčím, tak jsem si úplně představil toho Vilda, jak běží za něčím, zarazí to do země. To začal pobíhat v pátový zbroj kolem všichni. No to jo, ještě k tomu. No. Každopádně to, co se na ně podíváte, všimnete si, že ona po vzhledové stránce vypadá trošku zajímavě. Má tmavé šupiny, jakože fakt taková tmavá šeď z vrchu. Ze spoda je má však bledé, až tak jako mírně do zelena, byste řekli. A oči už teda moc dobře nerozpoznáte v té kaši. A přijde vám jako po té tělesné stránce, jako ona je teďkom prostě mladá hubená, ale jako jsou tam takové náznaky, že by vlastně správně měla být taková zavalitější. Taková širší. A i ty nohy, byť jako teďkom byla rychlá hbita, tak jsou tam už náznaky jako nějakých drápů a docela jako dlouhých ostrých pařátů. Jestli chcete, tak si někdo můžete hodit na bushcraft, ale tak jak jste ji poškodili, tak s Bainem. Nebo to spíš Beastlore? Jo, Beastlore, no, máš pravdu, Beastlore, ano, Beastlore. S Bainem. Sorry, hoši, já nechtěl. To ani nemusím házet. Beastlore, jo. Já vlastně můžu. Já se schválně hodím. Oči. Ale s Bainem, jo? Započítal ten Bane. Jo. Ano, já se omlouvám, strach jsem to neudělal, takže... Ty vole, jedno. Já měl jedničku! Ty vole, já taky! Ne. Já jsem vlastně měl jedničku. Ty vole. Já taky? Počkej, ale... A já to dal? No to dal! Ta lesní ryška tu kaši reálně rozpozná. Tak tady tak už končí veškerá... Tady už... Tady už končí veškerá sranda. Abych se nejčí for, tak prostě pomalu 4 lidi, jde mít jedničku prostě. Jako jo, no. Ty prostě. Tady to nějaký Urt, tyjo, jako, tady to nějaký Urt, to se nehodil bez Bainu totiž. Jo, no. Dobrá. Já jsem to hodil bez Bainu, vlastně jsem to nedal. No. Ale to bylo umylem, to já... Tak si hoď ještě jedno, kdyby ti hodila třeba dva... Tam do toho, že by ti to mohlo hodit 20, že jo? No právě, hoď si ještě jedno. Tak to máš hodit jednu? Hoď si ještě. Já daj to. Chci to vidět. Ta to moje jednička. Tak ne. Úplně to stejný. Kuro. Tak asi tak. Každopádně jako aspoň jeden z vás to poznám. Pozná to liška. Pozná to lesní liška. Lesní liško, to vlastně. Ty si pamatuješ, že když jsi brazdil krajinu kousek jako hlouběji v divočině, od těchto relativně civilizovaných zemí, tak si občas nacházela stopy. Jako by po velkých plazech. Jako by si nacházela velká hadovitá těla. Se čtyřma nohama. Ale víš, že ta země kolem potom byla nasáklá jedem a páchla. Jo, a jako
rostliny a všechno živé tam nějako uvadalo a jako řekněme upadalo vyloženě, tam jako byly náznak hniloby a prostě ta místa jako obecně nebyla hezká. A to by to hodně připomíná, jako kdyby to bylo mládě, jeden z těch stvoření, které právě, že když se prohnali tím krajem, tak se najednou prostě z lesů a zelenajících se luk a toho všeho staly jedovaté močály. Plné dýmu, jedovatých plynů a hnusných výparů. Nic hezkého tam nikdy nerostlo ani nežil. Tolik k tomu, co ti můžu říct. Ne, jo. A teď co řekne? Haló, slyšíme se? Ne. Jo. Slyšíme. Já nevím, co to říct. Co by já to měl říct, jo? Vím, jako, tak třeba... Jakože říci, že se jedná o nějaké ohavné stvoření, které šíří jed a zkázu? Třeba? Takže ta ještěrka? No, to ještěrka vypadá, že je mládě toho, co ty jsi viděla. Jako, ty jsi to nikdy neviděla na vlastní oči. To je mládě, jo? Já myslím, že to jako dorádí ještěrka. Ne, to není jako normální ještěrka, to bylo jako fakt. Normální ještěrka. Normální ještěrka asi není veliká jako pes, teda ti řeknu. Neviděl jsem ještě ještěrku velkou jako já nevím, jako třeba Stafford. Možná, jo. Hele, ještěrka. Přijde, že je mládě něčeho docela nebezpečné, ale... Měli bychom se držet na pozoru. Dobrá. Tak asi bychom se mohli znovu vydat na cestu, ne? No, nevím. Jako, jestli souhlasí ostatní? A bych šel také. Jaká je teď jakoby doba? Jako je furt noc, nebo? Je furt noc, ano, je furt noc, furt je tma. Tak jdem spát. Ještě jednou? Tak jdem spát, ne? Ještě je noc? Tak běžte, já tady čupnu na nějaký šutr. Dobrá, tedy dobré. Ráno, ti z vás, kteří spali, tak se mohu probudit. A ti z vás, kteří neuspěli ve svém hodu na bushcraft na začátku, tak ti budou asi nebezpaní. Oh, ne. Jenom co, ne. To je hrozný. 50, 52, ještě jednou, kde to bylo o tom spánku, Romana? Takže vlastně většina, kromě Bambla. Ano. Máš všichni kromě Bambla. Co když jsem dostal 20? Jsi furt tu ty, jak kdybys nespal. Jsi jakoby spal, ale jakoby nespal. No ty ses, jako ty jsi zlehnul a podřimoval se, ale nevyspal ses, jo? Prostě to bylo těžké nepohodlí. Jako byť si chtěl spát, tak si ani oka nezamouřil, jo? Prostě si vem, že jako tam je zima, vlhko, jo, fouká nějaký vítr, to jo. No, to není moc dobrý. Jasně. Sleep deprivation, jasně. Mimochodem nemůžete spát, když máte nasazenou zbroj, tak mimochodem, jo. Ještě jedno, prosím. Ti nemám problém. Jo, takže po třech shiftách bez spánku, což už v podstatě tohle, ta noc byla vaše třetí shifta bez spánku, tak ztrácíte D6 willpower pointů, takže já si hodím, jsou to dva.
A nemůžete si je, nemůžete, dokud se nevyspíte, tak nemůžete si will powerpointy obnovovat odpočinkem. Aha. Já bych šel spát. Ráno se probouzíte za Úsvitu. Nebo jeden se probouzí za Úsvitu, ostatní tak jako vykouknete a je světlo. A z jihu stále vane o něco teplejší vzduch. A vy před sebou máte otevřenou cestu k osadě Flík. A napřed vás cesta zavede k vesnici Vírla, kterou jste už viděli jednou, jak jste pluli k těm kopkám na severozápad. Tak teďkom ji vidíte v podstatě už na potřetí a teďkom za dne a z pohledu pevniny. Co děláte? To je ta vesnice, kde jsme skoro byli. Kolik byl pointů? Já mám odčíst. Dva. Třeba. Už jdu na to. Urd by se určitě pokusil... prodat někomu svůj skvělý vynález. Velkou varečku na koňský pohon. Počkej, cože, co? Mám tam... Cože? Ještě jednou, co? Cože? Urd by se určitě pokusil prodat svůj vynález. Jakože nápad na vynález. Jo, nápad. Ale ještě nejste ve vesnici, víte, pro vidíte, ty já se tam, co děláte ráno. Aha, jo, promiň. Co děláte ráno, proba, vy tam ještě nejste. Vy jenom vidíte, já jsem vám popsal, co vidíte, z dálky. On už chceme žít dopředu. Jesus Maria. Tak co děláte, povídejte. Tak to vymyslel jsem něco s tou ještěrkou. Nebo se dá to jen za další. Chceš další ještěrky? No vím, že očividně byli moc velmi zajímavé touto ještěrkou. Protože se mi hrabala v batohu! A to jste jí tady honili tři? Jo. Oni mě zbugili! Jen tak jako jste výborní lovci. Kdyby mi nevlezl do rány. Já jsem jí sundal s svým... kladivem. A zase tak chvástáš, bratře? Ještě jednou. Říkám, zase se chvást, no, jako jsem už kvůli tobě říct, vidíš? Chvástáš. Jak je to vůbec napadlo? No teď to děláš. Nedělám, to víš, když jste neschopný zabít debilní. No, už to zase děláš. Nedělám. Dělám. Byl se otočí a kouká do lesa. Počkej, já se jenom rychle kouknu, ten les je od vás. Tak jeden je vzdálený tak jako 4 míle a ten další je další 4 míle. To nevadí. To nevadí, protože kouká tím směrem. Já jsem se stejně kochal na vesnici. A do toho rejpal do svého bratra. Jo. Tak jak obvykle. Tak. Takže vlastně typický den mezi s vámi vlky. Klasika. Dobrá, tady dobrá. Tak co? Najdete se a vyrazíte na cestu? Ano, určitě. Já spíš ano. Dobře. Máme si odešít už teďka jídlo? Jo, už teďka, ano, ano. Už teďkom se najdete. Já jsem za to sezení už tyšel o dvě jídlo, tyjo. Je to tak? Ježiš, to začíná to, co jste nalovili. Jo. To jsou ti vaši perfektní lovci, víte? Aha. Dobrá, tak tady... Ne, nelovil. Já to hlídal. No, a neuhlídal. Když jsem spal? Vážně dělat ty ve spánku. No právě. Dobrý, můžeš pokračovat. Dobrá.
Abyste vám slovo v tomhle. Já vám to řeknu takhle. Během následujícího dopoledne jste schopni dorazit do vesnice Vírla. A chcete ještě něco jako podniknout nebo se o něčem popovídat jako v průběhu té vaší cesty? Nebo už rovnou můžeme přijít k té vesnici? Asi můžeme rovnou. Dobrá, fajn. Tak já se vás tam posunu. Tím pádem vcházíte z dálky k vám, dolehne hluk. Nebo spíše hluk a rámus, jak ve Storolách a takové, nazvím je to vesnickým přístavem, prostě je to jenom takové nějaké přístřeší u mola, tak se k vám ozve to tloukání kladiv, jak asi dávají dohromady nějakou loď, nebo zkrátka asi něco opravují, a takové ty typické vesnické venkovské práce z rána. Ozývá se křik dětí, žen a mužů, ať už po sobě pokřikují a něco schání, nebo se jedná o vedlejší produkt jejich práce. A taky slyšíte nějaké baby kořenářky žbleptat o nějakých bylinkách, o nějakých odvarech na bolavá záda, klouby a kdejaké další potíže starého těla. Přijdete tam, z dálky vás nikdo nepozdraví. Ale jakmile vlastně projdete pod vlastně dřevěným trámem, na kterém je přibita cedule s názvem Vírla, a jsou u něho zavěšené dva kostěné přívěšky. Na jednom je vyzobrazeno znamení oka, které vám asi rychle připomene zaříkávače v těchto vesnicích. A druhý, ten je prostě ozdobený nějakými korálkami a nějakými prostě drobnými cetkami. Pod tímto trámem projdete a ocitnete se v podstatě na, řekněme, takovém malinkém náměstí této vsi, kolem kterého jsou hustě postavené domy. A mezi nimi se jako míhá sem tam nějaký dobytek, nějaký rolník, nějaký venkovan, který ho popohání, ať přejde na pastvu mimo domy. A nebo tam vidíte muže, kteří přenáší dřevo a nějaké další materiály, ze kterých asi něco vyrábějí ve svých stodolách. No a jediný, kdo vám tam tak věnuje pozornost, je postarší muž, odděný již v obnošených šatech, přes které má přehozenou medvědí kožešinu. Je zcela plešatý, má lysou hlavu, ale za to má dlouhý, hustý bílý vouch. Přijde k vám, opírající se o dlouhou hůl. Prohlédne si vás. Ať vás bohové opatrují. Co tu chcete? Odkud přicházíte? Já šoknu do bratra, ať nás uvede. Testujeme z dalké vesnice a prej tu potřebujete nějakou pomoc. Turma, jenom procházíme. To papneš, neprocházíme, já se chci najíst. No, právě že tady jenom procházíme. Však musíš jim vniknout do hlavy. Řekneš, že potřebuju pomoc. Jo, něco malýho uděláme a dostaneme jídlo. Najednou se vítr obrátí, začne vrnout ze severu a s sebou přinese i mračno, které vám zahalí slunce. A opět vás obejme chlad a ostrý studený dech severu. Odpusťte. Nevšiml jsem si vás. Pokloní se směrem k Lotasovi a lesní lišce.
Promiňte. Vznešené alfy tady nevídáme často. Pojďte za mnou. A vede vás k takovému velkému, dlouhému domu. O. Do dlouhé síně. Mm-hmm. Zde kdysi přebýval Jarl, když ještě nestála města. Teďkom se všichni urození přesunuli blíže k jihu. Dále od moře. Pojďte za mnou. Byl jsem správcem této síně. Otevře velké dubové dveře a vy vstoupíte do prostoru vyhřátého velkým ohněm. Na zemi i na lavicích jsou roztažené kožešiny a přikrývky. Pár dětí si tam hraje s dřevěnými hračkami a u stolu sedí dvě ženy, které něco čtou v listinách a knihách. Posaďte se, Košmo. Tady bych si chtěl vyspat. Můžu prostě o tom něco říkat i autobus. Jo. Vlastně když kauto usne prostě. Poslouchejte za mě. Usaďte já se. Já tady jdu na chvíli. Usaďte se. Proč? Ve chvíli, kdy tam vyjdu takhle, jako prvního, tak uvede do síně, nebo uvede, spíše přivede vaše dva elfy. Vlastně Liška se tam vyhledá nějaké prostě místo blízko ohně a tam se natáhne. Poté asi následuje váš mistr kouzel Hobbit, doprovázený ještě trpaslíkem Urdem. A za nimi vchází Wild s Obdurianem. Na ty si však muž zamračí. Další rasista. Vlčí lid byl dlouho nepřítelem našich domů. Pálili jste je, lenili. Ale cestujete v přítomnosti ve společnosti těchto urozených stvoření. Kdo vy jste? Wildovi bratři. Ano, a jejich společníci. Co? O čem to kruci nám mluvíš? Co? Bratře, mlč. A zase do něho šťouchnu. Můžete si sednout do tamtoho kouta a ukáže do kouta, kde jsou dva psy. Tak já jdu. Já taky. Asi pokecat s těma psama. Ty začnu na vás oba dva vrčet a štěkat. I hned. Tak mi je taky. Já mu dám kousek ždívance svého jídla. Ustupte od nich. Běžte do toho druhého kouta. To jsem řekl a ty k ním sedneme. Běžte do druhého kouta. Jam. Tak já jdu. Vlky nesnesou. Ubohu. Sad mi tohle prominou. Tak sedne si, mávne rukou a jedna z těch žen se k vám podívá a potom vlastně zaběhne do nějaké místnosti, která je kousek dál od ohně za dveřmi a přinese mísy s jídlem. To položí kolem vás, co tam sedíte u ohně. I bronzové a jiné kovové číše s vínem. Drazí hosté, jakoby to byl osud, že jste přišli v tuto chvíli. Příliš těžkosti nemáme, ale ve vesnici Flík se dějí zlé věci. Než budu pokračovat, přál bych si vidět vaše jména. Mluví jako teďkom na jako Lotase s Urdem a Bumblem. Bumble, rychlonočka. Já jsem Urd Stormhand, nejlepší zápasník a vynálezce široko daleko. Urd bouřná ruka. O vás jsem nikdy neslyšel. Já mu podám ruku. To je vaše chyba. Wow. Ano, ty mu podáš ruku a? A
Já jsem Ultas, Červená růže. Já vás poznávám. Já vás pane. Také. Mej jméno je Argrod. Netypické jméno. Mí předkové, nebo z matčiny linie, pochází z jihu. No, když se tak na vás dívám. O vás zlata si jsem slyšel. Z měst k nám doputovala novina o elfském trubadurovi potulující se po těchto severních končinách. Hřeje nás u srdce, že vás tady máme. Každopádně, abych přešel koné záležitosti. Ve Flíku se usídlilo nějaké zlo. Nějaký netvor jim tam krade dobytek. Ale to není to jediné, co sužuje tento kraj. U nás také prochází za okny a za dveřmi venku stíny. Dosud nebyl vzat život ani dobytku, ani člověku. Ale naše studny. Máme tři. Tři jsme zbudovali v této vsi. A všechny tři jsou prázdné. Nevíme, co to věstí. V noci pro jistotu nevycházíme ven. Máme strach. A slyšíme dlouhý, kvílivý zvuk. Minulou noc se tak neudálo, ale ty předchozí ano. Možná, že byste nám mohli pomoct tento problém, tuto potíž vyřešit. Jako odměnu vám můžu nabídnout něco z mého osobního bohatství. A co by to něco bylo, například? Mám tam jeden velký kovový řetěz se symboly, které náležely knížatům z dalekého jihu. Když jsem se plavil na výpravu. To víte, v severanské krvi se drží dlouhá tradice loupeživých výprav směrem na jih. A v době, kdy jsme ještě nespadali pod panství držav a knížectví, tak jsme se řídili starými zvyky. Uloupil jsem řetěz se znaky nějakého šlechtického rodu. Sám o sobě řetěz ze železa. Ale na něm do něho jsou sazeny drahokamy, které lze ceně prodat, už víte kde. A nebyl jsem taky ochoten zaplatit jinou věcí. A to je lyra. Nádherný to hudební nástroj, který jsem si vysloužil za války v Urdoru. Víte, můj jarl byl přizván do loupežné výpravy, která vedla až k Jižním mořím. Tam jsme se střetli s hordorským vojskem a z jedné lodi jsem ukořistil tento nádherný nástroj. Tamhle stojí, víte liru položenou na protější straně síně, přikrytou částečně dekou. Říká se, že když se hordorské liry rozezní, tak i bohové poslouchají. Těžko říct, co je tomu pravda. Ženy mé síně na to párkrát hrály. Byla to hudba lepší, než kterou jsem kdy slyšel. Avšak nyní moji ves postihla nouze
která si žádá zaplatit vysokou cenu. Takže buď to kovový řetěz s drahokamy jižních knížat, anebo lira od hurdorských mistrů hudby. Jenom jako hudebník, nemohl bych nějak poznat jakoby tu cenu třeba ty, jestli by to nějak jako... Nějak kvalitu. Chápu. Víš ty co? Odhaduješ to na dobrých... 55 zlatých. Jsem víc než pravidel. To je nějaká enchantovaná. Je to fakt jako mistrovský kousek, který se jako nevidí jen tak. Je masterwork, jo. Já jenom, jak se na ní kouknu, tak úplně uvidí, jak se mi rozjasní ty oci. Úplně happy. A jenom se kouknu jako na ostatní úplně. No, co vyjistí? Pém to? Řetěz nebo lira, rád vám pomůžeme. Dobrá. Za nocí tady obchází přízrak. Doprovázen kvílivým hlukem, zvukem a mrazením zády. Ven nevycházíme, ale tma se zdá temnější. Nevíme, co je to za bytost. A zaříkávače tu nemáme. Už pár let. Skonal a nikdo nenahradil. Nestihl naučit svého učně všechno. A jeho dům už dávno sebralo moře. Bydlel blízko u břehu, ale pak nastal sesuv a zbořil se do mořských vln. Bydlí tady někde ten učeň? Ten učeň dávno odešel do města. Slyšel jsem, že se stal učeným mezi knihovníky. Ve městě Valbem. Takže daleko odtud. To je škoda. Co byste potřebovali vědět? Nejlépe popis všech událostí. Všech událostí. Od prvního zjevení toho přízraku. Ten přízrak se tady zjevuje už poslední 2 měsíce. Začalo to... Na chvilku se zastaví, počítá v hlavě dny. Začalo to... Letní rovnodennosti. Nic se nám nestratilo, ale uslyšeli jsme to děsivé kvílení. Onu noc se nám do srdcí vkradl strach. Od té doby jsme byli ostražití. A během noci se nám stalo, že nám zmizel hlídací pes. Patřil k vrhu mé feny. O 3 dny později byl nalezen na kraji polí, zmrzačen a pořezán. Pořbili jsme ho kousek před mým prahem. Potom nás užovali různé bydy. Dobytek strádal, krávě nedávali mléko, bík uhynul a ovce a kozy se odmítali pást. Museli jsme je vodit daleko do vnitrozemí, než se odhodlali ochutnat trávy tohoto kraje.
a potopili několik rybářských bárek, se nám potopilo. Nikdo nezahynul, ale byla škoda velkého úlovku a také sítí. No a poslední týden, posledních 7 dní, nám zmizela voda ze studní. Moře přináší děsivé kvílení při každém přílivu. A jeho ptáci se nám vysmívají. Nikdo z toho nemá dobrý pocit. Poslali jsme... posla do města. Ale... zdejší panovník, nebo spíše o zástupce, vzkázal, že to není předmětem jeho záležitostí a že se máme poradit sami. Ptali jsme se po okolních vesnicích, ale pomoc nám nebyla poskytnuta. Navíc byla tady nouze o ty rybí úlovky, takže celé pobřeží bylo vystaveno problému, že nebude z čeho se živit. Proto dlouhou dobu jsme postrádali možnost pomoci. Ale pak přijdete vy. Jelikož jsou tu dva ze sličného lidu. A navíc i trpaslík. A jak se říká, když práh tvého domu překročí trpaslík, přinese ti to štěstí. Tak říkám, že vy byste mohli být těmi, kteří vyřeší a zatrhnou naše bědy. A znovu vnesete slunce tam, kde to pokryl stín a tma. Díval se na vás a do toho popíjí z rohu asi medovinu. Ještě se zeptám. Viděl to někdy někdo? Tu věc? Ne. Jakoby dveře a okenice obcházela samotná tma. Doprovázená tím kvílivým zvukem. Při kterém tuhne krev v žilách. Ale že by to někdo přímo viděl, to se říci nedá. Nějaká zvláštní událost, která tomu všemu předcházela, nebo cokoliv možná, úplně předtím, než se to začalo dít, tyhle ty podivnosti? Ne, nic. Jako kdyby se to stalo z nenadání. Jak říkám, nastalo to toho rovnodennosti, záletní rovnodennosti. Pane DM, mohl bych si zkusit hodit na mýty a lory, nebo na Myth and Legends? Jo, hoď si, já jenom jsem si asi... Slunovrat, ne, by měl být správně. Letní rovnodennost. Je rovnodennost. Jo, slunovrat je podzimní a jarní, že? Nebo si to pletu? Počkej. Tak teď jsem zmatl. Teď jsem zmatl sám sebe. hoď se na mýty legendy. Si jdu rychle zpětně vygooglit. V které termíny jsou správně slunovraty rovnodennosti, protože já jsem si to asi v hlavě teďkom poplet. Počkej. Rovnodennost. Jasně, rovnodennost je... Rovnodennost je okamžik, když slunce je jasně. Jo, aha jo, tak pardon, tak je to letní slunovrat, dobrý. Se omlouvám. Jsi to spletl. Mám 2 za 7. Dobré. Jo, tak se omlouvám, je to letní slunovrat, jo, jsem. Se omlouvám. Jsem asi unavený, se tady na mě můžu vidět. Pojď. Dobře, takže to po slunovratu. 2 ze 7. Ale slyšel jsi, že v severních končinách existují duchové, nebo duchové spíše mocné kouzelné bytosti,
které přicházejí zvěstovat bědy. A ve starých pověstích se říká, že přináší tmu a utrpení. Všude, kde se objevili, tam se brzy oddali zlé věci. Avšak tyto bytosti nebo tato stvoření neloví lidi, pouze se živí na jejich strachu, ale své tělo musí udržovat z krve zvířat. Výborně. Jediné však, co ti tak úplně nesedí, že to, o čem jsi slyšel ty, tak ano, to přichází skutečně z moře, ale že by to dovedlo jako nějakou manipulovat s vodou nebo vysoušet studny, o tom zatím nebyla ani zmínka. Upsi daisy. Já se na něj jako podívám. Mhm. Vypadá to. Tady bude nějaký duch, přízrak, říkejte si tomu, jak chcete. Až na to. To zní nějak divně, že to dokáže manipulovat s vodou. Studny jsou suché. Prý... No právě to asi. Buď to nebude nějaký jenom obyčejný duch, anebo to bude ještě něco jiného. Něco mnohem nebezpečnějšího, než je obyčejný duch. Tak se na to večer pořádně podívám. Budem muset. No. Teďka stejně moudřejší nebudem. Dobrá, odpočiňte si, najeste se, popijte. A k večeru se vrátím domů a můžeme si o tom více promluvit. Byli bychom vám moc vděční, kdyby jste se s tím v noci pokusili střetnout. Já ještě musím obejít ostatní a zpravit je o vaší návštěvě. Zatím s Bohem. Stane. Co by bylo ještě dobré, kdybyste si stáda a zvířata sehnali na jedno místo. To už dávno děláme. Vedeme je do stodoly Svena. Ten má tak na to podívám. Největší obydlí. Tak podívám na Urda. Ty o tom duchovi něco víš. Říkal, že se jim ztrácí dobytek. A jak vám přes? A to bylo první vlastně, že? Dobytek vždycky ženeme po pastvě do Svenovy stodoly. Je to největší stavba hnedka po této dlouhé síni. Když tak vás tam zavedu. Je to kousek na kraji vsi. Promiňte, už opravdu spěchám. Musím ostatní zpravit o vaší návštěvě a zkrátka říct si, ať se vám nepletou pod nohy. Vouve při vás. A odchází. Si myslím, že to tady bychom mohli ukončit. Co říkáte? Jo, určitě. To bude zajímavější.